Lisa seděla se svou cerou Lily na jejich sedadlech během spožděného letu a snažila se ji zabavit omalovánkami. Kabinou se rozléhalo šumění neklidných cestujících, jejichž netrpělivost sotva maskovalo hučení klimatizace. Lisa se podívala na hodinky a cítila, jak ji zaplavuje známá vlna frustrace. Čekali už téměř hodinu, aniž by jim posádka poskytla jasné vysvětlení. Mami, proč ještě neletíme? Lily se zeptala a její velké modré oči byly plné zvědavosti, já nevím, zlatíčko, odpověděla Lisa a přinutila se k úsměvu. Někdy tyhle věci vyžadují čas, v tom se otevřely dveře kabiny a uličkou pomalu procházel starší muž. Jeho kroky byly namáhavé, nohu mírně táhl a odhaloval tak znatelné kulhání, zápasil pod tíhou příručního zavazadla. Viditelné napětí v jeho tváři přitahovalo soucitné pohledy některých cestujících, ale nemůže sedícího poblíž předního sedadla, když se starší muž blížil ke svému sedadlu u okna vzadu, jeho příruční taška se omylem otřela o bohatého cestujícího. Muž, bezvadně oblečený v obleku šitém na míru, pohrdavě vzhlédl, dívejte se, kam jdete, vyštěkl víš vůbec, co děláš, zaskočený starší muž zamumlal omluvu a pokusil se pokračovat. Došel ke svému sedadlu a pokusil se zvednout příruční zavazadlo do přihrádky nad hlavou, vzhledem k váze tašky a jeho oslabenému stavu mu však taška vyklouzla z rukou, spadla a zasáhla bohatého cestujícího sedícího přímo pod ním, bohatý muž vystřelil ze sedadla a jeho tvář skřivil vztek co si sakra myslíte, že děláte? Zařval a upřel na starého muže pohled. Snažíš se snad tou taškou někoho zabít, starší muž vykoktal omluvu a ruce se mu třásly. Moc se omlouvám, pane, nechtěl jsem, nechtěl jsem to udělat, bohatý muž ho přerušil a zvýšil hlas. Proč pouštějí lidi jako vy do letadel? Jste nebezpečný pro všechny kolem sebe, lisa cítila, jak jí tvář rudne vstekem, když poslouchala mužova krutá slova. Rozhlédla se kolem sebe a viděla rozladění ve tvářích ostatních cestujících. Ale nikdo se neozval, zhluboka se nadechla a snažila se kvůli Lily uklidnit, ale cítila, jak v ní slova vřela, Lisa sledovala, jak se staršímu muži konečně podařilo upevnit zavazadlo, ruce se mu mírně třásly, když zavíral přihrádku nad hlavou. Bohatý muž se dál už a nehnul ani prstem, aby jí pomohl, Lisu bolelo srdce za toho starého muže a věděla, že nemůže mlčet. Právě když se Lisa chystala vstát a něco říct, ozval se v interkomu hlas letušky, dámy a pánové, posaďte se, prosím, na svá místa a zapněte si bezpečnostní pásy. Za chvíli vzlétneme, Lisa si povzdechla. Posadila se a pohlédla na bohatého muže v naději, že během letu projeví alespoň trochu úcty. Cítila, jak v ní vře frustrace, ale snažila se soustředit na Lily, která se teď vedle ní tiše vybarvovala. Letadlo pojíždělo po dráze a brzy se vzneslo k obloze. Když zhasl nápis na bezpečnostních pásech, Lisa si s úlevou oddechla a doufala, že let proběhne bez dalších incidentů. Její naděje se však rychle rozplynuly. Bohatý muž se začal na svém sedadle přehnaně vrtět a mumlat si pod nosem. Stiskl tlačítko pro přivolání letušky a pak promluvil dostatečně hlasitě, aby ho slyšeli všichni kolem. Musím se pohnout. Nemůžu tady sedět. Z toho zápachu, z toho starého muže se mi dělá špatně. Letuška přistoupila, tvářila se zdvořile, ale pevně. Pane, prosím. Stište se. V čem je zřejmě problém, problém, řekl bohatý muž a ukázal prstem na staršího muže, je on. Nemůžu tu sedět vedle někoho, kdo páchne jako nemocnice. Je to nechutné, lisa cítila, jak v ní vzplál hněv. Už nemohla dál mlčet. Vstala, hlas měla pevný a jasný, to stačí. Tenhle člověk si zaslouží úctu, ne vaše urážky, bohatý muž se otočil k lise a tvář se mu skřivila podrážděním. A kdo si myslíš, že si? Do toho vám nic není, je to každého věc, když se s někým zachází nespravedlivě, odpověděla lisa a neochvějně se setkala s jeho pohledem. Tenhle muž je veterán, který bojoval za ochranu této země. Zaslouží si naši úctu a vděčnost. Nevaše opovržení v kabině zavládlo ticho, cestující se otočili a sledovali konfrontaci. Lisin hlas zesílil. Já a moje dcera se vzdáme svých míst, aby měl tento pán pohodlý. Zaslouží si něco lepšího, než sedět vedle někoho, jako jste vy, obrátila se k Lily, která ji sledovala s vytřeštěnýma očima. Lili, necháme toho pána sedět tady ty si sedneš na můj klín? Ano, Lily přikývla a její výraz zvážněl. Dobře, mami, bohatý muž vyprskl, nemůžete jen tak. Ale než to stačil dokončit, začalo se ozývat několik dalších cestujících, kteří vyjadřovali se podporu. Má pravdu, řekl jeden muž. Projevte trochu úcty, další žena dodala. Měl by se stydět, do hovoru se vložila letuška s autoritativním hlasem. Pane, prosím, stište se a prokažte trochu úcty ke svým spolucestujícím. Maminko, pokud si chcete s dcerou vyměnit sedadla, pomůžeme vám, Lisa přikývla a pomohla Lily pozbírat její věci. Starší muž se na ni podíval, v očích měl vděčnost a překvapení. Děkuji vám, slečno. Tohle jste nemusela dělat, Lisa se srdečně usmála. To je to nejmenší, co můžeme udělat. Zasloužíte si pohodlně cestovat, starší muž se přesunul na sedadla vedle Lisy a Lily. Lily se usadila Lise na klíně a starší muž zaujal Lilíno místo, zjevně pohodlnější, bohatý muž si odfrkl, ale mlčel a naposledy se na Lisu podíval než se otočil. Lisa s Liry opatrně prošli úzkou uličkou letadla a přesunuli se na místa vzadu. Starší muž je pomalu následoval, jeho kroky byly nejisté, ale nyní ho naplňoval pocit úlevy. Letuška jim pomohla upravit uspořádání sedadel a ujistila se, že se všichni pohodlně usadili. Lisa si opatrně zvedla Liry na klín a připoutala ji bezpečnostním pásem. Jsi v pořádku, zlatíčko. Zeptala se a odhrnula Lily pramen vlasů z obličeje. Lily přikývla, oči vytřeštěné zvědavostí. Mami, kdo je ten muž? Lisa se podívala na staršího muže, který se nyní uvelebil na sedadle vedle nich. Je to velmi zvláštní člověk, Lily. Uvidíš, muž se konečně usadil. Opřel se a zhluboka si povzdechl. V jeho tváři byla patrná úleva. Ještě jednou děkuji, řekl tiše a jeho hlas byl zabarvený vděčností. Takovou laskavost jsem nečekal, Lisa se vřele usmála. To není žádný problém. Rádi vám pomůžeme. Mimochodem, já jsem Lisa a tohle je moje dcera Lily. Ahoj, muž její úsměv opětoval. Já jsem Richard. Rád vás oba poznávám, jak letadlo pokračovalo v cestě. Lisa si všimla vojenské čepice, kterou měl Richard položenou na klíně, vybledlé znaky napovídali, že má za sebou mnoho let služby. Její zvědavost dosáhla vrcholu, nemohla si pomoct, ale podívala se na fotoalbum, které vykukovalo z jeho příručního zavazadla, to je zajímavý klobouk, poznamenala Lisa a kývla směrem k němu. Byl si v armádě, Richard se podíval na klobouk a na rtech se mu vytvořil jemný úsměv. Ano, sloužil jsem mnoho let. Připadá mi to jako před celým životem, Lily, věčně zvědavá, se naklonila blíž. Bojoval si ve válkách, Richard přikývl, jeho oči byly vzdálené, jako by se mu vybavovaly dávno pohřbené vzpomínky. Ano, bojoval. Byl jsem ve druhé světové válce, v korejské válce, lisiny oči se rozšířily. To je neuvěřitelné. Děkuji vám za vaši službu, řekla Richard skromně mávl rukou. Dělal jsem, co jsem musel, stejně jako mnoho dalších. Všichni jsme odvedli svůj díl práce, Lily, vždy plná otázek, se na Richarda podívala širokýma očima. Zranil ses, Richard se odmlčel a pak pomalu přikývl. Ano, zranil. Kulhám po střelném zranění. V noze mám ještě nějaké střepiny, Lisa a Lily pozorně poslouchali, jak se Richard začal dělit o své vzpomínky. Vzpomínám si na jednu konkrétní bitvu v Koreji, řekl Richard, přepadli nás a všude byl chaos můj nejlepší kamarád Jack a já jsme se bok po boku probojovávali ven, co se stalo s Johnem. Lily se zeptala tichým hlasem, Richard si povzdechl a oči se mu zakalily smutkem. Jack to nepřežil. Zachránil mi ale život, vytáhl mě z palebné linie. Ale byl zasažen. Vzpomínku na něj si nesu každý den s sebou, Lisa natáhla ruku a jemně se dotkla Richardovi paže je mi to moc líto. Muselo to být neuvěřitelně těžké, Richard přikývl. Bylo. Válka zanechává jizvy nejen na těle, ale i na srdci. Ztratil jsem mnoho přátel a ty vzpomínky nikdy nevyblednou, jaké to bylo. Lisa se tiše zeptala. Být uprostřed toho všeho, Richard se zhluboka nadechl. Bylo to děsivé a vzrušující zároveň. Nikdy si nevěděl, jestli se dožiješ dalšího dne, ale měli jsme jeden druhého a díky tomu se to dalo vydržet. Byli jsme jako bratři, letadlo se dostalo do mírných turbulencí a Lily se přitiskla k lise, oči vytřeštěné s měsicí strachu a vzrušení. Richard se k ní natáhl a jemně ji poplácal po ruce. To je v pořádku, maličká, jen malá nerovnost na cestě, Lily se na něj uklidněně usmála. Děkuji, pane Richarde, Richardovi oči při jejich slovech změkly. Není zač, Lily, když se letadlo stabilizovalo, přišla je zkontrolovat letuška. Lisa využila příležitosti, aby jí vyjádřila vděčnost. Děkuji, že jste nám pomohla vyměnit si místa. Moc to pro nás znamená, letuška se srdečně usmála. Jsem ráda, že jsme mohli všem zajistit větší pohodlí. Potřebujete ještě něco? Lisa zavrtěla hlavou. Jsme v pořádku, děkuji, jak let pokračoval, Lisa se přistihla, že ji hluboce dojímá Richardovo vyprávění a jeho pokora. Cítila s ním spojení, pocit sdílené lidskosti, který překračoval hranice generací, v jeho přítomnosti bylo něco, co ji uklidňovalo a zároveň inspirovalo, Lily, vždy zvědavá ukázala na Richardovo příruční zavazadlo. Pane Richarde, co je to? Zeptala se s očima vytřeštěnýma zvědavostí, Lisa jí jemně napomenula, Lily, není slušné ptát se na cizí věci. Richard se vlídně usmál. To je v pořádku, Liso, je jen zvědavá. Sáhl do tašky a vytáhl dobře opotřebované fotoalbum, tohle je sbírka vzpomínek z doby, kdy jsem byl v armádě, Lily se v očích zablízklo Ken Richard přikývl. Samozřejmě, rád se s vámi o ní podělím. Lisa i Lily se naklonili blíž. Když Richard otevřel album a odhalil stránky plné černobílých fotografií, každý snímek jako by v sobě nesl příběh, okamžik zastavený v čase. Richardovi ruce se sice mírně třásly, ale pečlivě obraceli stránky. Tohle je z doby, kdy jsem byl ve druhé světové válce. Richard začal ukazovat na fotografii skupiny mladých vojáků. Byli jsme ještě děti, opravdu plné naděje a odvahy, aniž bychom věděli, co nás čeká. Lisa se naklonila, její zvědavost byla na vrcholu. Kdo jsou oni? zeptala se, upřímně ji to zajímalo. Richard se usmál. I když se v jeho očích odrážel hluboký smutek. Tohle byli moji kamarádi. Prošli jsme spolu peklem a zpět. To je John, řekl a ukázal na vysokého, silně vypadajícího muže, který stál na fotografii vedle něj. Byl to můj nejlepší přítel, když mluvil. Lisa si všimla změny v jeho tónu. Když se zmínil o Jónovi, byla v něm cítit úcta. Hluboká úcta a ztráta. Viděla, jakou emocionální váhu pro něj tyto fotografie nesou, John mi zachránil život víckrát, než dokážu spočítat. Richard pokračoval. Jednou v Koreji to bylo obzvlášť zlé. Dostali jsme se do léčky, všude létaly kulky, John mě vytáhl z palebné linie, ale nepřežil to, lisa ucítila knedlík v krku. Je mi to moc líto? Richarde. Richard přikývl, jeho pohled byl odtažitý. Válka nezanechává jí zvíjen na těle, ale i na srdci. Pořád mám v noze šrapnel z toho dne, ale skutečná bolest je ztráta přátel, jako byl John, Lily, která tiše poslouchala, natáhla ruku a dotkla se Richardovi paže. Bolelo to hodně, pane Richarde. Richard se nad její starostí jemně usmál. Ano, Lily, bolelo, ale udělali jsme to, protože jsme věřili v ochranu naší země a jeden druhého, když Richard otočil další stránku, Lisa si všimla konkrétní fotografie, která upoutala její pozornost. Byla to fotka Richarda a Johna, na níž se oba ze široka usmívali, navzdory válečnému pozadí, na Jonově tváři bylo něco povědomého, Něco, co již kublo za okraj paměti. Kdo tuhle fotku pořídil? zeptala se Lisa a ukázala na obrázek jeden z našich spolubojovníků. Richard odpověděl. Byla pořízena jen pár dní před tím přepadením, byli jsme tehdy tak šťastní, když jsme si mysleli, že se nám podaří dostat domů. Lise se rozbušilo srdce, když si fotografii prohlédla zblízka. Čím víc se dívala na Jonovu tvář, tím víc cítila podivnou povědomost, tu tvář už viděla ve starých rodinných albech, Lisa se snažila sklidnit hlas a zeptala se, Richarde, máš ještě nějaké další fotografie JN? Richard přikývl a prolistoval několik dalších stránek. Každý snímek ukazoval jiné okamžiky kamarádství a boje, ale na všech byly stejné tváře. Nakonec se zastavil u fotografie, která se zdála mít zvláštní význam. Tahle byla pořízena těsně před přepadením, řekl Richard a v jeho hlase se mísila hrdost se smutkem, Lise se mírně zachvěly ruce, když si ji prohlédla zblízka. Muž na fotografii se nápadně podobal jejímu dědečkovi, podoba byla příliš silná, než aby ji mohla ignorovat. Richarde, začala a hlas se jí chvěl, myslím, že John by mohl být můj dědeček. Richard se na ně podíval, oči vytřeštěné šokem. Tvůj dědeček? Lisa přikývla a v očích se jí zaleskly slzy. Vzpomínám si, že jsem ho viděla na fotkách, když jsem byla malá. Matka mi vyprávěla příběhy o tom, jak za války zachraňoval životy, ale už se nevrátil. Richardův výraz změkl směsicí překvapení a smutku. Pokud byl John tvůj dědeček, pak mu vděčím za život. Byl to nejstatečnější muž, jakého jsem kdy poznal. Uvědomění zasáhlo lisu plnou silou její dědeček, muž, o kterém slyšela tolik příběhů, byl ten týž John, který Richardovi zachránil život. Pocítila záplavu emocí, šok, obdiv a hlubokou, nesmírnou vděčnost, děkuji, zašeptala a potváří jí stékaly slzy. Děkuji ti, že ses o to se mnou podělil. Nikdy jsem neznala celý příběh, Richard natáhl ruku a vzal ji za ruku. Děkuji ti, že si mě vyslechl a že si mi dovolil vzpomenout si. Tvůj dědeček byl hrdina a je mi ctí, že jsem ho mohla poznat. Lily, která vycítila vážnost okamžiku. Se k matce přitulila blíž, mami, mluví pan Richard o dědečkovi. Ano. Odpověděla. Lisa přikývla, hlas se jí dusil emocemi. Ano, Lily, pan Richard znal tvého pradědečka. Byl velmi statečný, zbytek letu jako by uběhl v moze. Lisa a Richard si dál povídali, sdíleli vzpomínky a příběhy. Když letadlo začalo klesat, Lise se v hlavě honily myšlenky na to, co zjistila, cítila k Richardovi hluboké pouto a věděla, že musí něco udělat, jakmile letadlo přistálo a cestující začali vystupovat, Lisa se obrátila k Richardovi. Pane Richarde, začala a hlas se jí mírně chvěl očekáváním. Chtěla bych vás o něco požádat, připojil byste se ke mně a Lily na krátký výlet. Ráda bych vás s někým seznámila, Richard se na ní zvědavě podíval. Výlet kam, Lisa se usmála a snažila se zmírnit jeho nejistotu. Není to daleko, jen kousek odsud. Myslím, že to bude stát za tvůj čas, Richard zaváhal a podíval se na hodinky. Nechci se vnucovat, vůbec se nebudeš vnucovat, ujistila ho Lisa. Vlastně si myslím, že budeš moc rád, že si přijel, po chvíli přemýšlení Richard přikývl. Tak dobře. Věřím ti, Liso, pozbírali si své věci a vydali se přes terminál. Lisa cítila směs nervozity a vzrušení. Neplánovala to, ale připadalo jí to jako správná věc, když dorazili na parkoviště, dovedla Richarda ke svému autu a pomohla mu usadit se na sedadlo spolu jezdce. Zatímco Lily nastoupila dozadu, cesta před městskou oblastí byla zpočátku klidná, hučení motoru auta tvořilo uklidňující kulisu. Richard se díval z okénka a s trochou zvědavosti si prohlížel krajinu, kam máme namířeno. Zeptal se, uvidíš, odpověděla Lisa s vědoucím úsměvem a vyměnila si pohled s Lily, která se tiše zachychotala, kapitola 7. Sraz, po krátké cestě autem dorazili k malebnému starému domu zasazenému do klidné, stromy lemované čtvrti. Dům vyzařoval nostalgické kouzlo, měl udržovanou zahradu a přívětivou verandu. Richardova zvědavost rostla, jak se blížili ke vchodovým dveřím, tady jsem vyrostla. Vysvětlila Lisa. Můj otec tu stále bydlí, zavedla Richarda dovnitř, kde je přivítala teplá, známá vůně domova. Prošli útulným obývacím pokojem vyzdobeným rodinnými fotografiemi a suvenýry. V kuchyni připravoval Lisin otec Michael Čaj, při jejich příchodu vzhlédl a vřele se usmál, ahoj, tati, pozdravila ho Lisa a objala ho. Tohle je Richard. Richarde, tohle je můj otec Michael, Michael k ní natáhl ruku. Těší mě, Richarde, Richard mu podal ruku a zdvořile přikývl. Také mě těší, Michaele, než stačil kdokoliv říct víc, vstoupil do místnosti starší muž. Pohyboval se pomalu, ale důstojně, a když spatřil Richarda, rozářily se mu oči. Lisa sledovala, jak se ve tvářích obou mužů zračí poznání Johne, Richardův hlas byl šeptem plným nedůvěry. Richard, starší muž, John, se ozval, jeho oči se na okamžik rozšířily, čas jako by se zastavil. Pak se s výkřikem radosti oba muži pohnuli k sobě a objali se, po tvářích jim stékali slzy, jak se pevně drželi, přemoženi emocemi z nečekaného shledání. Myslel jsem, že už si pryč, řekl Richard a hlas se mu zlomil, Jon se mírně odtáhl a se slzami v očích pohlédl na svého starého přítele. Na chvíli ano, ale podařilo se mi vrátit a teď jsme tady, Lisa sledovala, jak se jí srdce dmulo štěstím a úlevou. Tohle byla chvíle, v níž doufala, kvůli níž jsem Richarda přivedla, podívala se na Lily, která scénu sledovala široce rozevřenýma očima a chápala význam tohoto okamžiku. Richard a John se posadili, stále se drželi za ruce a začali vzpomínat na svou minulost. Vzpomínáš si na tu dobu v Normandii? John se zeptal a přes slzy se mu prodral úsměv. Richard se zasmál a přikývl. Jak bych mohl zapomenout? Byli jsme tak vyděšení. Ale zvládli jsme to a Korea, dodal John a jeho hlas se zachmuřil, zachránil si mi život víckrát, než dokážu spočítat, Richard zavrtěl hlavou. To ty si mě zachránil, Johne. Nebýt tebe, už bych tu nebyl, oba muži pokračovali ve vyprávění, jejich pouto bylo silné jako vždy. Na vzdory uplynulým letům. Lisa s Michaelem tiše nachystali čaj a občerstvení a dali starým přátelům prostor, aby se znovu zblížili. Lily seděla blízko své matky a pozorně naslouchala příběhům o statečnosti a přátelství. Michael se připojil k rozhovoru a přidal své vlastní vzpomínky na Johna a příběhy předávané od Lisy na dědečka. Vždycky si byl součástí naší rodiny, Richarde, řekl Michael. I když jsme o tom až dosud nevěděli. Lily se osmála. Richard se rozhlédl po tvářích, které ho obklopovali a které byly plné vřelosti a přijetí. Je mi ctí, že tu mohu být, řekl tiše. Děkuji vám, že jste mě sem přivedli, jak večer pokračoval, konverzace plynula snadno. Smáli se i plakali a sdíleli pocit kamarádství, který se s každým dalším vyprávěním jen prohluboval, Lisa cítila hluboký pocit naplnění. Nejenže objevila kus rodinné historie, ale také pomohla znovu spojit dva staré přátele, jak se noc prohlubovala, John a Richard pokračovali ve vyprávění svých příběhů a pouto mezi nimi s každým slovem sílilo. John se opřel a nartech mu hrál jemný úsměv, víš, Richarde, nikdy jsem ti neřekl, jak jsem přežil ten den v Koreji, Richardovi oči se rozšířily. Vždycky mě to zajímalo. Viděl jsem, jak tě zasáhli, a pak už nic, myslel jsem, že jsi pryč. John přikývl, jeho výraz byl zachmuřený. Bylo to o fous? Poté, co jsem tě vytáhl z palebné linie, jsem dostal zásah. Všechno zčernalo. Když jsem se probral, byl jsem v polní nemocnici, za svůj život vděčím sestře, která to se mnou nevzdala. Jmenovala se Margaret, Richard pozorně poslouchal. Jeho zvědavost dosáhla vrcholu Margaret. Johnův úsměv se rozšířil. Ano, Margaret, byla neúnavná, neustále tlačila na lékaře, aby mě zachránili. Během mého zotavování jsme spolu trávili hodně času, ano zamilovali jsme se do sebe, teď je to moje žena. Od té doby jsme spolu, Richardova tvář se rozářila radostí. To je neuvěřitelné. Johne. Jsem za tebe tak šťastný. Našel si lásku uprostřed všeho toho chaosu. John přikývl a v jeho očích se odrážela směs vděčnosti a štěstí. Ano, byla mi oporou, prožili jsme spolu hezký život. Nikdy jsem si nemyslel, že po válce najdu takové štěstí, Lisa, která tiše poslouchala, pocítila hluboký obdiv Kionovi a jeho příběhu. Je úžasné, jak nás láska může najít na těch nejnečekanějších místech, řekla tiše. Richard souhlasně přikývl právě příběhy, jako je ten tvůj, mi dávají naději. Po válce jsem se snažil najít své místo. Chvíli jsem bloudil a snažil se všemu porozumět. Nakonec jsem si našel práci, usadil se, ale pořád mi něco chybělo, asi jsem to potřeboval uzavřít, je natáhl ruku a stiskl Richardovu. Rozhovor plynul snadno, smích se mísil se slzami, když vzpomínali na svou minulost, sdíleli příběhy o přátelích, které ztratili, a o chvílích radosti i smutku, které spolu prožili. Jak večer pokračoval, atmosféra byla stále zamyšlenější, John se podíval na Richarda a jeho hlas byl plný emocí. Víš, že jsem si léta myslel, že si zemřel. Byla to jedna z nejtěžších věcí, se kterou se dalo žít. Richard přikývl, oči mu zvlhly. Vím, že jsem viděl, jak tě postřelili, a myslel jsem si, že to je konec, ztratit tě bylo jako ztratit část sebe sama, ale když tě teď vidím tady, připadá mi, jako by nás osud znovu svedl dohromady. Lisa sledovala oba muže a srdce se jí rozbušilo vděčností. Cítila hluboký pocit naplnění, protože věděla, že se na jejich opětovném shledání podílela. Možná to byl osud, řekl Richard tiše, možná to tak mělo být, že jsem potkal lisu a přišel sem. Je to jako kapitola v našich životech, kterou bylo třeba uzavřít, Jon se usmál a oči mu zazářily. Věřím tomu, a když jsme teď zase spolu, využijme toho. Když se večer druh chýlil ke konci, Lisa a Michal připravili pro Richarda pokoj pro hosty, proč u nás chvíli nezůstaneš, Richarde. Zeptala se Lisa. Michal navrhl. Ty a John máte co dohánět, Richard zaváhal a pak přikývl: To bych rád. Děkuji. Druhý den ráno se domem linula teplá vůně snídaně. John a Richard seděli u stolu a pokračovali v rozhovoru, jako by neuplynul žádný čas. Následující dny byly naplněny společným jídlem, dlouhými procházkami a hlubokými rozhovory. Smáli se starým vzpomínkám a vytvářeli nové přičemž si vážili každého okamžiku jednoho večera, když seděli na verandě a pozorovali západ slunce, se John obrátil na Richarda. Víš, Richarde, měli bychom si udělat společný výlet, navštívit některá místa, kde jsme bojovali, a vzdát jim úctu. Richardovi se rozářili oči vzrušením. To by se mi líbilo. Byla by to cesta, která by stála za to Lisa a Michael, kteří zaslechli jejich rozhovor, vyšli ven, aby se k ním připojili. To zní jako báječný nápad, řekla Lisa. Oba si to zasloužíte, Michal souhlasně přikývl. Pomůžeme vám to naplánovat. Bude to výlet, na který se bude vzpomínat. John a Richard se na sebe usmáli a jejich srdce se naplnila očekáváním. Pojďme do toho, řekl John na stará kolena. Během následujícího týdne začali plánovat cestu, pročítali mapy a diskutovali o místech, která chtěli navštívit. Lisa a Michal jim pomáhali s logistikou a zajišťovali, aby bylo pro jejich cestu vše připraveno. Když se Richard chystal odejít domů, aby se zbalil na cestu, vřele Lisu a Michala objal. Děkuji vám za všechno. Bylo to víc než jsem kdy mohl doufat, Lisa se usmála a oči se jí zaleskly slzami. Bylo nám potěšením, Richarde. Jste teď součástí naší rodiny, Lily, která se držela Richardovi ruky, k němu vzhlédla širokýma očima. Vrátíte se k nám na návštěvu, pane Richarde. Ano, odpověděla, Richard poklekl na její úroveň, jeho úsměv byl mírný. Samozřejmě, Lily. Vrátím se dřív, než se naděješ, a budu ti moci vyprávět spoustu příběhů, když se Richard a John vydali na cestu. Lisa a Michael je sledovali, jak odjíždějí, a cítili hluboké uspokojení. Nejenže se znovu setkali se dvěma starými přáteli, ale také navázali nové vztahy, které jim vydrží po celý život, cesta byla nečekaná plná momentů překvapení a odhalení, ale měla také hluboký smysl a připomínala důležitost spojení. Paměti a úcty o několik týdnů později stála Lisa na verandě a s očekáváním hleděla dolů na cestu. Na tento den netrpělivě čekala. Lily stála vedle ní a poskakovala vzrušením. Myslíš, že se bavili, mami? Lily se zeptala s očima vytřeštěnýma očekáváním. Určitě ano, zlatíčko. Lisa odpověděla a srdce jí zaplesalo, v dálce se objevilo známé auto a Lilíno vzrušení vzrostlo, když vělo na příjezdovou cestu. Už se nedokázala ovládnout a se běhla dolů, aby ho přivítala, dveře auta se otevřely a Richard s Johnem vystoupili a vypadali omlazení, jejich tváře, kdysi poznamenané léty starostí a lítosti, nyní zářili radostí a vitalitou dědečku, pane Richarde, zvolala Lily a její hlas zněl štěstím. Jon ji nabral do velkého obětí. Ahoj, miláčku, chyběl si nám Richard se při pohledu na Lily no načení vřele usmál, ahoj, Lily, máme ti co vyprávět, odpověděl John a oči mu jiskřily. Byl to neuvěřitelný výlet, Lisa přistoupila k němu a její vlastní srdce se rozbušilo dojetím. Vítejte doma, řekla a oba muže objala. Vypadáte báječně, my se cítíme báječně, toho večera, když se sešli u stolu, byla atmosféra plná smíchu a vyprávění. Lisa připravila vydatné jídlo a vůně naplnila útulnou kuchyni. Pocit rodinné pohody byl silný, tak nám všechno vyprávějte, řekla Lisa, bych vás slyšet o jejich cestě. John a Richard si vyměnili pohled a usmáli se. No, začal Richard, nejdřív jsme navštívili Normyho. Stát znovu na těch plážích bylo nepopsatelné, vzpomínali jsme na naše kamarády, uctili jsme jejich památku. Bylo to hluboce dojemné, přikývl John. Také jsme jeli do Koreje a znovu navštívili stará bojiště, ale nešlo jen o místa, ale i o lidi, které jsme cestou potkali, kamarády veterány, jejich rodiny. Byla to společná cesta za uzdravením, Richardovi oči se rošťácky leskly. A taky jsme si užili trochu zábavy. Pamatuješ na tu noc v Paříži, Johne? John se zasmál, jak bych mohl zapomenout. Skončili jsme v malé kavárně, kde jsme s místními sdíleli příběhy až do raných hodin, připadali jsme si, jako bychom byli zase mladí, Lily fascinovaně vytřeštila oči. Přivezli jste si nějaké suvenýry. John přikývl, sáhl do tašky a vytáhl malou ručně vyřezávanou dřevěnou krabičku, to je pro tebe, Lily. Našli jsme ji na trhu v soulu. Je to tradiční korejská hrací skřínka. Lily opatrně otevřela a místnost naplnila jemná melodie. Tvář se jí rozářila radostí, děkuji, dědečku. Děkuji vám, pane Richarde. Richard se usmál, když sledoval Lilínu radost. Není zač, Lili. Během našich cest jsme na tebe často mysleli, jak večeře pokračovala, Příběhy lehce plynuly a každý z nich přinášel další smích a vzpomínky. Bylo jasné, že cesta oba muže změnila. Zdáli se lehčí, jako by jim z ramen spadla velká tíha, ke konci jídla si Lisa odkašlala a zamyšleně se podívala na Richarda. Richarde, povídali jsme si a rádi bychom se tě na něco zeptali, řekla Lisa. Na co, Liso? Richard zvědavě pozvedl obočí, Lisa pohlédla na Johna, který povzbudivě přikývl. Chtěli bychom, abys u nás zůstal natrvalo. John potřebuje někoho blízkého, někoho, kdo mu rozumí, a my bychom byli rádi, kdybys byl součástí naší rodiny. Richardovi oči se rozšířily překvapením. Jste si jistí? Nechtěl bych se vnucovat, vůbec by se nevnucoval. Vložil se do toho John a jeho hlas zněl pevně. Strávili jsme tolik let odděleně a mysleli si, že ten druhý je pryč. Teď, když jsme zase spolu, už nechci promarnit ani okamžik, Lisa souhlasně přikývla. Stala se součástí našich životů. Richarde, znamenalo by pro nás všechno, kdyby zůstal, Richard se rozhlédl kolem stolu. Když viděl nadějné tváře Johna, Lisy a malé Lily, srdce se mu rozbušilo dojetím. Bylo by mi ctí, řekl tiše. Děkuji vám, děkuji vám všem, Lily zatleskala, potěšená tou novinkou. Hurá, pan Richard zůstává, toho večera, když se usadili v obývacím pokoji, pocítil Richard hluboký pocit sounáležitosti. Byl obklopen lidmi, kterým na něm záleželo, lidmi, kteří chápali tíhu jeho minulosti a sdíleli radost z jeho přítomnosti, John pozvedl sklenici a jeho hlas byl plný emocí. Na rodinu, starou i novou, a na vzpomínky, které jsme vytvořili a které budeme společně vytvářet i nadále, všichni společně pozvedli sklenice. Cinkavý zvuk byl symbolem jednoty a naděje. Richard se rozhlédl kolem sebe a pocítil hluboký klid, našel své místo nejen v domově, ale i v srdcích těch, kteří ho tak vřele přijali, cesta, která začala nečekaným útěkem, ho dovedla k novému začátku, naplněnému láskou, smíchem a příslibem mnoha dalších příběhů. Když se večer chýlil ke konci, Lisa sledovala, jak si oba staří přátelé v klidu povídají a jejich tváře září spokojeností. Cítila vděčnost za nečekanou cestu, která je všechny svedla dohromady v tichu noci obklopen teplem rodiny, Richard věděl, že je konečně doma, je to mocná připomínka trvalých pout, která si vytváříme, a hlubokého dopadu, který mohou mít malé skutky laskavosti. Soucit Lisi a Lily svedl Richarda a Johna znovu dohromady po desetiletích přesvědčení, že ten druhý je ztracen, jejich shledání plné společných vzpomínek a nových dobrodružství nám ukazuje nezničitelná pouta, která se vytvářejí v těch nejtěžších dobách, ale synogesto pozvání Richarda k pobytu zdůraznilo sílu rodiny a komunity. Je to krásný příklad toho, jak může začlenění a podpora přinést hluboké uzdravení a radost. Tento příběh nás učí o odolnosti, důležitosti spojení a hodnotě uctění naší minulosti a zároveň přijetí nového začátku, nikdy není pozdě na obnovení spojení uzdravení a vytvoření nových vzpomínek. Děkuji, že jste se ke mně připojili na této cestě. Nezapomeňte si vážit svých spojení a šířit laskavost, do příště se opatrujte a zůstaňte pozitivní. Uvidíme se u dalšího videa.